čau, čau, zdraví Šmíkeš a dneska vás projedu po srbský kamenici. Tak lidi, máme tady přírodní rezervaci a je tu hodně chráněných zvířat, jako třeba prasát takovýhle věci a krávy a bejci a srnky a takový. Hlavně ledvináčci. Tak lidi, teď tady máme lavičku, která je vytvarována z hada, protože tady v okolí je hodně hadů. Tady v trávě a všude takhle spoustu hadů. Tak lidi, tady jsme se přesunuli k dalším hadům. Je to blízko tam toho hada a můžete se tu něco dozvědět třeba o zbí nebo co to je. Něco konvalence, nebo co to je, pak myslím, že je čáp a pak asi úžovka. A je to tady takový větší, takže se tady můžete nasvačit. Tak, ta studánka už je tam nejméně 30 let, možná. A tady ten vodník je takový celkem hezký, ale je hodný, protože když jsme tady byli v lese s kamarádem, tak nám přijel mapu pokladů. Tak lidi, teď jsme na vyhlídce a tamhle je kostel. Já vám o něm něco povím. Je to celkem zajímavé, protože má tam dva zvony a jeden zvon váží třeba kolem 2 tun a je skoro větší než jeřáb, který ho tam dával. Tak lidi, jsme 50 metrů vysoko, ale teď vám řeknu něco o růžách. Růžák před třeba 1000 lety, nebo před možná 100 lety, byl sopka. Tamhle ten kopec byl dřív sopka. Tak lidi, teď vám řeknu něco o infocentrum. Infocentrum je věc, kde si můžete koupit nějaké občerstvení a pití a takhle. Hlavně se vám dozvíte, kam, jak třeba jít do Německa a takhle. A je zajímavý, že jsou tam i obrázky, kdy spadlo letadlo. To je třeba tak před 100 lety. Tak lidi, teď se díváme na přírodní rezervaci tu jsme mluvili, jo, o ní jsme mluvili, jestli si pamatujete, na začátku videa a jsou tam ty chráněné prasata a takhle a je to jedna ta sama. Tak lidi, teď se jdeme podívat do jeskyně. Lidi, ten se je fakt velká haus. Tak lidi, teď tady vidíme půlku srbský kamenice. Ten sněh lezení po skalách normálně. Je to jak strmý. Tak lidi, bacha, to je hlavně opatrně, protože když spadnete dolů, tak jste úplně na sračku. Tak lidi, my teď máme přestávku, protože jakoby ten výšlap byl fakt těžký, to bylo hrozný. Mě úplně bolej z toho nohy. Tak lidi, tohle je to infocentrum. Tamhle nalevo je. Tak lidi, tamhle je zelená hospoda a zároveň fotbaliště. A v pozadí opět hůža. Tak lidi, tamhle je ta vyhlídka. Tamhle dál. Tak lidi,
tady ten kostel. A moc krát jsem v něm nebyl a byl jsem v něm jenom na Mikuláše, což já jsem viděl 3x v životě nebo 2x. Je ten kostel ve mně hezký. Takže jdi ten, co bude konec videa a doufám, že jste se mnou pobavili. Čau!